vaginoplastiku, což je zúžení jak poševního vchodu, tak celé vagíny. Tam si většinou trošku vypomáhám i tukem. To je výkon, který se dělá v zásadě v celkové narkóze a povolená vagína nastává většinou až po porodech, po dětech, pokud byly ty porody přirozenou cestou. Kdo si řekne, že už ty ženy neví, co by jako na sobě vylepšovaly, ale já opravdu chápu, že když mi přijde 45-letá žena, která během sexu necítí svého partnera a partner necítí, že je ve své partnerce, takže opravdu ještě i ty ženy mají nárok a chuť zažít normální sexuální život.